Takže uděláme si nějaký hodnocení postav, jo? Asi, bych tak řekl, ty vole, těch postav tady je. Jo, uděláme si nějaký hodnocení postav, ať je nějaká prdel. Jak hi YouTube, to si jako myslíte, že jako, že nemám content na YouTube, nebo jak to mám jako chápat, teda? Mně se spíš nechce dělat ten content na YouTube, no. Je fakt, že tady jako poznávám všechny postavy, ale někteří mi přijdou podle splash artu jakoby takový nevýrazný nebo nevýrazný. Spíš jakoby podle toho určitého artu třeba jako většinu postav nepoznám, nebo nějaký z nich. No uvidíme, jedeme. Takže, abych začal. Tady to je, předpokládám, že je Irel. To by měla být Irel, že jo? Jo, to je Irel. Třeba to je ta Irel, podle toho artu nejde až zase tak tolik poznat, nicméně je to jediná Draenei, která má nějakou významnější jako postavení. A Irel, jako její příběh je dobře napsaný. Já teď jako přemýšlím spíš, jak to jakoby hodnotit, jestli podle toho, jestli jak jakoby jejich příběh dobrý, nebo jestli se to jako podle toho, jak mě osobně ta postava líbí. Ale mě osobně, já dám Irel do Ačka, protože se mi líbí, jakým způsobem zatím progresuje její příběh. I když ne, spíš Bčko, protože je tam hodně věcí nevysvětlených ještě. Daj mi do Bčka prostě. Tady máme Iseru. Isera Esko, instantní, jakoby. Jinak, press F for Isera. To jako, že ne, že bude dát do Fka, ale prostě je to Esko. Ale ještě doteď prostě ta Isera jako taková, ještě jsme se přesto nepřenesli, nebo aspoň já ne. Tak, co tady máme dát? Tady to je Egwin. Egwin je v pohodě. Egwin je v pohodě. Přemýšlím mezi Ačkem a Bčkem, protože ona je celkem v pohodě prostě. A líbí se mi její příběh, i když v jednu dobu se chovala jako strašná kunda. Ale ne, dám jí do Ačka. Dám jí do Ačka. To není Jaina, to není rozhodně Jaina. Jaina tady někde je, ale tohle je Egwin. Strážkyně. A matka Medivha. Tady máme toho debilka ze Sun Rivers. Nevím, nespomenu si na jeho jména, ale šéfuje Sun Rivers. Ten se mi zdá takový nevýrazný, Cčko. Potom tady máme Agru. Ten má hodně agra. Haha. Ne, Agra jako v Kataklizmu byla v pohodě, ale od té doby už jsme o ní v podstatě neslyšeli, myslím. Možná. Já mám přemýšlím, když jsme o ní slyšeli naposled, ale moc jsme o ní poslední dobou neslyšeli. V Lidžnu, jo, v Lidžnu vlastně jo, u šamana jako u trola, no. Taky s Drainvejrem mimochodem. No, tam jí do Bčka, prostě průměrná postava taková, jako v pohodě. Potom tady máme Akamu. Akama je Ačko. Akama je solidní Ačko, protože jeho příběh je dobře napsaný. Sice byl trošku menší retcon ohledně něj, že není jakoby vyloženě, no hlavně kvůli modelu a jak byl vypisován, nebo jak byl popisován v Warcraftu 3, ale jeho příběh jako takovej je v pohodě. Mimochodem mám na něj video, kdybyste chtěli vidět jeho příběh Akami. Potom tady máme Alerii. Ohledně Alerie. Alerie je taková jako v pohodě. Rozhodně lepší než její ségra. Solidní Ačko. I když kolem ní jsou tady docela zmatky, jakoby zmatky, co se týče těch Voidelfů a tak podobně, a zase jestli jakoby přivedla je High Elfy zároveň pod Alianci nebo ne. Dám jí na Bčko spíš, přesunu jí na Bčko, protože ta Alerie jako taková je kolem ní tady docela dost nevyjasněných otázek. Hlavně kolem Voidelfů a hlavně kolem nový customizace, co se týče Shadowlands. Je pravda, že já jsem nečetl tu poslední knížku, ale to je true. Ale mně se líbí tím, že, jakoby, že je Voidová. Mně se líbí, že je prostě Void a že je taková, jakoby, že je zároveň, že je manželkou Tura Leona, tak prostě v pohodě. Alexstrasza má dobrý kozy, Esko. Teda, no.
Co jdeme dál? Jdeme tady Anduina. Anduin, ty jo. A kam dáme Anduina? On byl takový nevýrazný strašně, ale během Battle for Azeroth mi přijde. Já dám do C-čka, protože prostě byl strašně nevýrazný v BFAčku a obecně jako hodně věcí za něj řeší zatím jiný lidi. Jak dej ho dohodé, ne nic takový McCready, půjde pěkně do C-čka. Zapy boy, S-ko. I když ne, A-čko. Protože je sice strašně cool boy, ale zatím nemá dost jako dobrý příběh a přijde mi, že ho mohli víc rozšířit. Archimond. B. Warlords of Draenor. B. Warlords of Draenor jsme ho naposled viděli, tam jsme ho zabili. Vlastně ani nevíme, jestli je teda vlastně dead nebo ne, i když podle Blizzardu prej jo. Jakože trvale. A měl fucking cool efekty. Ačko. Arthas, jako... Arthas má pořád nejlíp napsaný příběh z celého Warcraftu. To je jako bezesporu. To prostě bezesporu, to je jako proti tomu nemůžete nějak jakoby argumentovat. Prostě má nejlepší napsaný příběh celého Warcraftu. Z toho důvodu taky mají všichni tak rádi jako Breath of the Lich King, když je to samotná jako Blade expanze. Tam to musím dát do SK prostě. Arthas prostě je pořád nejlíp napsaná postava z celého Warcraftu. Tak. Fuha, tady to mi přišla strašně nesympatická a v podstatě strašně zbytečná. Najednou, už nevím, jak se jmenuje, ale je to taková ta Ashwain. Lady Ashwain. Céčko, jako její příběh se mi nějak moc nelíbil. Přišel mi takový strašně nudnej. Nevím, je prostě divná. Co je tady to? Tady to by měl být asi Bonsandy? Nebo ne? Co tohle to je zač? Třeba jakoby toto absolutně podle artu nepoznám. To vypadá jako Vol'jin. Ne, Bonsandy je tady. Vol'jin ne, Vol'jin to rozhodně nebude. To je Leader Batrolu. Dčko. Koho to zajímá? To není Rokan, to rozhodně není Rokan tohleto. Nevím. Zalazajn, já nevím, jako... Podle některých těch kartů je to fakt jako debilní poznat, nevím prostě. Ashara má taky dobrý kozy. Ale ten její příběh si moc nelíbil. Bčko. Tak... Reverse image z toho Dčku, nevím, nebudu zase do toho vkládat tolik effortu, to bylo. Co tu máme dál, tohle by měl Bane Bloodwolf, job, rozhodně Ačko, jako dobrá postava, dobře i napsaná. Jo, by měl být už po mně dávno Warchief. Bolvar Ačko. Do Votlku byl dobře napsaná postava, nebo... Přes Votlok, potom už to docela upadalo, nebo v Legionu to taky bylo v pohodě, ale teď je hromada nevysvětlených otázek, co se týče Shadowlands, takže tam ještě možná, když ten jeho příběh bude dobrý v Shadowlands, tak bych ho dal do SK, ale jinak ne, jinak bych ho takhle nechal v Ačku. Je to, ale jinak je celkem jako v pohodě. Tady to je ten Drast z Drastu, to je solidní Bčko, bych řekl. Ten příběh od něj Drastu je v pohodě. Nicméně pořád se mi ta alianční část se mi zdá taková strašně random anyway. Rozhodně jako Zandalar, nebo obecně no celý Zandalar a ty věci v něm dávaly mnohem větší smysl, než to, co se dělo na Alianci, tbh. A je dost možný, že se s tímhletím cápečkem, to je Gorak Tul se jmenuje, tak že se s ním ještě setkáme v Shadowlands. S tím se ještě setkáme v Shadowlands a tak ho dám zatím do Bčka.
Brown Bronzebeard. Aj Chomps. Ačko. V pohodě. I když ne, já ho dám do SK, protože je to prostě fajn postava, která dost rozšířila příběh ohledně všeho. Já myslím, že si to zaslouží to SK. To je fakt libovej ten. To by měl být Brawl Bearmantle, protože Malfurion je tady někde dole. Brawl... Nebyl tak výrazný jako třeba Valyra. Já ho dám do Bčka. Bombsandy. Bombsandy je rozhodně esko. Bombsandy je prostě... moje oblíbená postava z celého BFAčka. Protože je to snad asi jediná postava z BFAčka, která jejíž příběh nebyl až zase tak dojebaný jako u těch ostatních. Tady máme Kerna. Kern byl v pohodě. Kern stejně jako jeho syn, Ačko. Dál, co tu máme? Senarion. Senarion, Bčko, je to druid konec konců. Chenstone vstal. Chen má libovej příběh. Chen má libovej příběh, dal bych ho do Ačka. To je zase jakoby moc občas ty pandarenský věci, zase tolik zase nemusím. Cho'Gall, Ačko, protože mám na něj dobrý vzpomínky, co se týče katáče, jako raidování a tak podobně. Takže úplně libový. Jak napište vykřičník droid na to, abyste věděli, na kolik procent jste droid, abych viděl koho banovat, teda co? No, uvidíme, jdeme dál. Máme tady potom chromí. To je ta chromí, která... U níž jako... U chromí je spousta nezodpovězených otázek. A zase nám předvedla klasik WoW. Chromí je Bčko, solidní. Katun. Katun musím dát Cčko, protože obecně ohledně všech starých bohů jsou teď jako dost nezodpovězený otázky, jako co s nima sakra je. Takže tam my teď v podstatě nevíme a o Katunovi jako my nevíme absolutně nic. Jestli teda jako žije, nežije, jestli tam pořád pod tím mečem je, nebo není, nebo co s tím je, prostě my to nevíme. Takže Katun jde do Cčka. Deathwing. Ale jo, to je borec. Dáme ho do Ačka. Draka, jako... Ohledně draky moc nevím, kam jí zařadit. Protože zrod hod byl retkonutej. A momentálně se má zobrazit objevit v Shadowlands v Maldraxu a tam zatím o ní nic moc nevíme. Já bych jedal do Bčka. To samý Durotan, ne když Durotan si zaslouží Ačko. Lidi v chatu měli pravdu, to je leader Blattrollu Athena, tak smůla má Dčko anyway. Pokud je to postava, kterou neznám a je u Hordy, tak právě pro ně nebyla jakoby nějak zajímavá na to, abych si ji zapamatoval, to bh. Takže pro Dčko. Tohle to je... Jak vám se jmenuje? Víte, jak se jmenuje? No. Jmenuje se... Nidolt... Elisandre. Elisandre měla dobrý příběh. Ten se mi jako genuinely líbil. Jakoby... Líbil se mi prostě. Upřímně ten příběh kolem ní se mi líbil. Prostě... Že chtěla ochránit svůj lid a proto se uzavřela a zároveň na ní jako útočila Legie, tak se spolčila spíš s Legií. Já myslím, že ten příběh kolem ní byl fakt dobře napsaný. Dál tu máme Falstada. Je to Falstad, že jo? Vypadá to na Falstada, nevidím tady jeho bráchu. To je Falstad Wildhammer. Falstad jako je v pohodě. Já ho dám do Bčka, je to prostě solidní postava. Ne, Muradin rozhodně ne, Muradin vypadá jinak, to je Bronzebeard. To je vyloženě Falstad, který má... No, to je Valhammer trpaslík, protože má tetování. Valhammer trpaslíci mají tetování, což znamená, je to Falstad, protože letí... Jakoby jde z toho obrázku, je, že letí na Hippogrifo... Nebo Hippogrifovi, dobře, ne, Gryfonovi. Ne Hippogrifovi. Galevix, nezodpovězený otázky docela. Pořád, Cčko. My nevíme teď, kde je, co... A nevíme v podstatě, co jakoby se s ním děje, vůbec. Vůbec netušíme, co s ním je.
A jako nevím, vypadá jako Miloš Zeman, takže teda co? No, C-čko prostě. Garona. Garona Hoforken, která měla docela dost retkonutý příběh, hlavně o co se týče Medana. A pořád není moc jako zodpovězeno, co s ní je, nebo proč s ní je. Bčko, nebo spíš Bčko prostě, Bčko. Garrosh Hellscream. Udělal něco špatně nebo ne, čete? Jedničku je, že udělal, dvojku, že neudělal. Pomožte mi tady. Protože tady to je celkem jako dobrá otázka, no. Já nevím. Jako, zase ten Garrosh jako takovej byla dobře napsaná postava. Sama o sobě. Že se prostě snaží, i když jako podle mě tak tam byl až moc takový skok v jeho chování mezi Katáčem a Pandárií. To mi přišel až moc velký skok, protože si vzpomínáte na Katáč, tak tam ještě mluvil o cti jako hordy a tak podobně. A nejenom v Pandárii už mu to bylo úplně jedno a prostě vraždil úplně všechny všechno. Takže ono je jako, mě se ten skok jako najednou ten jeho vraždivý moc jako nelíbí, ale jo, dám mu do Ačka pořád. Pořád to byl jako takový ten true ork, jakoby přesto jako pořád byl dobrý napsaný podle svýho otce, bych řekl. Gen Greymane. Gen Greymane je v pohodě, Ačko. Grom Hellscream, to samý, v pohodě. Jsem rád, že Gromaše nějak moc neskurvili Varlos of Draenor a že v podstatě jako dobře ukončili jeho příběh i v tom původním Warcraftu trojce. Já si myslím, že Gromaš možná bych dal i do S-ka. Gromaš byl prostě jako v pohodě. Je on škoda, že ho nevyužili pořádně v tom Warcraft filmu, i když ve Warcraft filmu původně ani neměl být. Gul'dan. Dej Greymane do S-ka, ne. Greymane prostě se mi nelíbí, jako až zase tak moc, aby byl S-ko. Dál tady díky moc za follow, víte mě na streamu. Samozřejmě, za nějaký sub bych možná změnil názor. Gul'dan. Ale jo, vidíš, taky dostal jednu dobu retcon, no. Dá bych do Ačka, protože už byl celkem jakoby v Legionu už byl celkem otravnej. Tak ho dám do Ačka. Jako dobře napsaný západ, to je true, ale zase. To je zase true, tak esko. Tohle je ten, no. Ale ne, je zase tak moc výrazná postava. Jak on se jmenuje, ten co zachránil Lorda Maraterona, no, Wyrmbane. Ne teď jak se jmenuje křesním, ale Wyrmbane je to. Ale ten je nic moc takovej. Prostě, takovej nic moc. Time is money, friend. Jaj! Dej Anduina do dé, díky. Takhle to nefunguje, pestku, ale. Takhle to nefunguje, nemůžeš prostě použít donate k tomu, abys nějakou postavu snížil. Můžeš jenom nějakou postavu tím vyvýšit, že jo? Wyrmbane human? Ne. Však to je tenhle ten debílek, ne? Ten se jmenuje nějak jinak, nějak. Jak díky pestku za 50 korun. A tak já vám tam švahnu, no, abyste neříkali nic, prostě je dadéčku, no. Hlas peněz rozhodlo, teda co? Helia. O Helii tam nevíme vůbec nic, jako. U Helii je to podle mě celkem špatně napsaný, ten příběh jako takový. Heliu dám upřímně do dadéčka, protože ten její příběh je takovej strašně nekonzistentní mi přijde. Nebo nekonzistentní.
Jo, Haldun Brightwing, jo, Brightwing, to je ono, to je ten. No ale pořád je takový nevýrazný, takže Cčko prostě. A já nevím, Helia se mi prostě nelíbí. Helia je taková divná. Illidan? Podle mě to, co s ním udělali v Legionu, bylo naprosto právně naprosto dobrý. Jasný Esko. Illidan je jasný Esko. Tady se myslím, jakoby nedá nic jakoby dalšího o tom říct. Jaina. Jsem rád, že konečně jakoby s Jainou začali něco v BFAčku dělat. Nicméně zase mi nelíbilo, že se celá ta expanze točila kolem ní. Nebo jakoby celá ta expanze za Alianci se celá ta expanze točila kolem ní. Podle mě solidní Ačko. Solidní Ačko. Jinak ty listy dělá každý nukeně, ne? To jakoby nemůžu udělat jakoby nějak svůj vlastní tier list, když to už udělal třeba Asmongold. Kdyby jakoby každý dělal to, co... No, kdyby jako nikdo nesměl dělat to, co Asmongold, tak tady není žádný content, to boho. Já ani nevím, že to ten tier list Asmongold dělal, to boho. Já jenom vím, že Asmongold dělá trochu jiný tier listy. Keltas. U Keltas je takový velký otazník, protože my nevíme, jak dopadne v Shadowlands. Nebo jakoby, já už to zhruba tak nějak vím, protože jsem se koukal na nějaký spoilery. Já ho dám do Ačka. Protože TVCčko obecně bylo docela dost příběhově slabá expanze. Přejdi tam kategorii, uvidím Shadowlands, jako jo, no. Ale tady jako hromada postav se teprve jako bude v Shadowlands, třeba jako i ten Bolvar a tak podobně, jako nedají se tak tolik hodnotit. Kalegos. Kalegos. Mi přijde celkem jako crybaby, hlavně kolem jeho Anviny a tak podobně. Já ho dám do Bčka. Já nevím, nepřijde mi úplně tak dobře napsaný. Ta... Catherine Proudmoore, respektive ta Jainina máma, tu dám do Bčka. S jejím příběhem nemám úplně problém, ale zase mi nepřijde tak výrazná. Není Kalec Beth Jainy, nebo to je retcon taky? Už ne, už není, protože už se rozešli zase. Prostě Jaina zjistila, že se do ní Kalec nevejde se svým obřím dračím, výtečím. Tak prostě velp se rozešli. Kel'Thuzad, jasný Esko. I když taky uvidíme v Shadowlands, jako pokazej, ale... Kel'Thuzad je boží. Kel'Thuzad je boží. Taky dobře napsaný příběh a tak. Khadgar. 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 Já mám ještě z Khadgara celkem PTSD jako z serie Draenoru a tak podobně. Jí zase je pravda, že Khadgar jako takový dost ten Draenor zachraňoval, co týče příběhu. Dám ho do Ačka. Esko podle mě ještě si nezaslouží. Potom tady máme toho Kil'Jaina. Kil'Jaiden. Kil'Jaiden je dobře napsaný aspoň. Jako takový ten záporák za tím vším, ještě za Gul'danem a tak podobně. Já myslím, že Esko. Jako Kel'Thuzad, Kil'Jaiden měl docela dobrou lore. Jako takový ten mastermind za vším. Tohle to není Krasus, tohle to je Darkhan. Nebo ne? Je to Darkhan nebo Krasus tohleto? I když Vejt to je přebal z toho ne, z Noci Draka. Takže tohle to by měl být ten, tohle to by měl být Krasus, jo tak to je Krasus. Krasus? Jako, pořád se je o něm hromada knížek, Ačko.
Tady máme Lady Bash. A nejp největší fanboy Ashery. Taky bude v Shadowlands, to už víme. Já jí dám Bčko. Bčko, protože byla to jenom taková side postava. Lady Liadrin. Lady Liadrin mi pořád nepřijde tak jako na paladina tolik výrazná, tbh, což mi přijde celkem škoda. Ale je to paladin, takže do Ačka. Lord Emarteron. Lord Emarterona, kdyby nepřišlo BFAčko a Legion, tak bych ho zařadil do Dčka, protože Lord byl naprosto zanedbávaný. A teď díky bohu se na něm konečně jakoby už na něm prostě začalo dělat a ten jeho příběh je prostě fajn, teď ještě jak se začal dvořit s touhle toustou Talisrou. Já myslím, že on si zaslouží Ačko. Lord Emarteron si zaslouží Ačko. Magatha Grimtotem. Magatha Grimtotem je solidní Ačko. Protože se mi líbí ten její příběh osobně, hlavně jakým způsobem dělala bordel před kataklizmem a tak podobně, že vlastně byla takovej ten človíček za garošem a tak. Hodně se mi líbily ty takový ty politický machinace, který ona dělala, takže já ji musím dát do Ačka. Magny. Ne, Magny nedostane moji kreditku k tomu, abych pomohl Azerotu, prostě ne. Ne, já nevím. Magny mi teď přijde docela jako, že ho prostě... Normálně, kdyby byl Legion, dám ho do Bčka. Ale v Battle for Azerotu musím dát do Dčka, protože... Ten příběh jako takový kolem mě je takový teď takový divnej. Nevím. Magny dobře napsaný, ne, právě že BFAčko, konec BFAčka to dost jako celý posral, jako úplně maximálně. Potom tady máme Majev a nejlepší faninku Illidana. No, Majev mi nepřijde až jest tak dobře napsaná, tbh. Mně upřímně nepřijde tak Majev dobře napsaná. Malfurion, Dčko je to druid. D je pro druid. Tak. Myslím, že tady to máme jakoby jasný, no. Tak. Tohle by měl být Maligos. Mně se moc nelíbí upřímně, jakým způsobem Maligos najednou switchnou proti nám. Že to bylo tak nějak jakoby najednou. Dá bych ho do Bčka až Cčka Maligose, protože ten jeho konec ve Votluku byl takový docela divnej. Hraj Magic, dej mu D. Dám ho do Cčka. Já vím, McCready, ale... Kalego si už tu máme. Ha! Gej! Ne, já nevím, najednou jeho switch, jako vy... Vy, co jste četli Shadows Rising, tak asi víte. Ale dám ho do Cčka zatím. Matias se šava. Já nevím, Cčko. A nebo když už je gay, tak ho dáme do Dčka, aby dostal Dčko. Ne, já nevím. Dám ho do Bčka, jako... I když on byl docela do poslední doby nevýrazný takovej. Nevím no, jako do poslední doby byl takový fakt nevýrazný, ale... Takový ve stínech tak trošku, když už je Roguna. Medivh, Esko jasný. Ohledně Medivha my vlastně nevíme, kde doteď je, jestli vůbec jakoby ještě žije nebo ne, nebo kde ide je. Medivh je ale prostě Esková postava. Mechatork. Jak děkujeme za nahlášení, what do you mean? Nevím, dám ho do Bčka. Mechatork jako do poslední doby nebyl až zas tak moc výrazný. To je prostě Bčko. Taková průměrná postava. Moira. Máme tady Moiru. Moiru předtím Bronzebeard, nyní Taurisan. Líbí se mi ten plot za ním. Jakoby, že taky docela, jako...
Moira je na takový stejný úrovni jako Magata, si myslím, svým příběhem. Taky se snažila prostě trošku politicky zavařit Varianovi a dalším věcem. A líbí se mi, že měla bolest na to, aby uvěznila prostě korunního prince Aliance. Prostě ten její příběh byl pěkný. Nebo v podstatě ještě doteď je. Muradin. O Muradinovi jsme dlouho neslyšeli a je to podle mě docela škoda. Nicméně ten jeho příběh byl takový solidní. To bych dal Ačko. To je prostě Ačko. Solidní jako Ačko. Muradin je v klidu. Jenom škoda, že o něm poslední dobu není tak slyšet. Zod Cčko. Konec BFAčka, myslím úplně jako jasný. Jakoby... Stejně jako Cthulhu, my nevíme, kde teď je, co s ním, nebo jestli je teda mrtvej, nebo není mrtvej. My nevíme. My absolutně prostě nevíme, co s ním, jako... Asi jsme ho teda zabili, i s Nialotou. Ale evidentně s tím se zabil i Ktun a Yoxaron, my prostě nevíme. Takže je to smůla, no. Prostě nevíme. Ohledně starých bohů teď absolutně nevíme nic. Je mrtav, řekl to i Blizzard, jako jo, ale je to pořád divný, je to prostě pořád divný. Já tady máme Nathanose. Nathanos Blightcolor. Já jsem upřímně nečetl zatím tu knížku Shadows Rising. Takže nedokážu úplně říct. A poslední dobu o něm, jakoby do toho BFAčka, nebo potom, co se řekne ztratil na zítra, tak o něm nic moc, jakoby, nevíme. Ale jeho příběh je fajn, já bych ho dal do Bčka. Taková prostě průměrná postava. Ner'zhul? Ner'zhul je největší podpantoflák v celém Warcraftu. Dám mu do Ačka. Protože o něm ještě pár věcí nevíme pořád. A... Jako přijde mi docela špatně ukončený ten Ner'zhul jako takovej. Co se týče teda toho, jakoby toho, že ho jakoby Arthas vyhnal z Helmy a potom ho i zničil. To mi přijde takový docela jako slabý konec s ním, s tím Ner'zhulem. Nosdormu. Nosdormu je kámoš, Nosdormu je drak. Jo, myslím, že jakoby, že Nosdormu je fajn postava, toho dávám do S-ka. Ten jeho příběh je fajn napsaný, že my v podstatě nevíme, kdy ho zabijeme. Ale zabijeme ho. A zároveň on zabije sám sebe. Líbí se mi, jakoby, jakým způsobem ošetřili jeho příběh, toho Nosdorma. Odin mě nebavil. Mě jeho příběh absolutně vůbec nebavil. Dám ho do Cčka. Nad Dčkem ho drží to, že Legion byla dobrá expanze. A byl worthy, jako všichni my byli jsme worthy. Ragnaros? Ragnaros je Ačko. Nebyl jakoby žádná tolik jakoby výrazná postava. Nebo až zase tak nemoc, ale pořád všichni máme v srdcích. A příběhem jako nebyl nic speciálního. Zul? Zula dávám do Ač... nebo... Příběh Zula mám strašně rád. Ale bohužel... Bohužel musím na dobečka kvůli tomu, jak ho ukončili. To je Rastakan? Ne, to není Rastakan, to je Zul. To je Zul? Dobrý! Tak to je Rastakan, tak pardon, tak já rovnou Zula dám sem teda. A tady máme Rastakana. Jo, tak nic. Rastakan byl v pohodě, jakoby jakým způsobem měl i ukončený příběh a tak, myslím, že byl strašně v pohodě. Jako, toto BFAčko udělalo dobře, toho Rastakana jako takovýho. Normaster, tak ty arty jsou fakt občas jakoby docela zmatený, what do you mean? Rexxar!
No doubt, prostě tady. Rexar. Jako jasný jesko. Ta jeho kampaň v Warcraftu 3 naprosto libová. O tomhle tady nebudeme mluvit. Jdeme dál. možná proto, že na něj ještě nemám video, tak právě proto DDčko, protože o něm nikdo nebude mluvit. Prostě nebude. Rokan? Tady teď máme Rokana. Rokan jako takovej má teď příběh pořádný v podstatě až na BFAčku, kdy zastupoval Vol'jina, jako v Dark Spiel trolech a tak podobně. Já bych mu dal solidní Ačko, protože poslední dobou jakoby ten jeho příběh je docela v pohodě. Dobře je popsaný a tak. Přijde mi, že trochu kopíruje Vol'jina v takový ty rebely proti takový ty hlavní autoritě Hordy, ale pořád mi to přijde v pohodě. To je ten Grand Magister Romat, tohleto, z jako další Lord Temerův rádce. Nic moc, tbh. Jeho příběh není až zase tak jakoby výrazněj. Prostě není. Možná Dčko, protože je fakt jakoby nevýraznej. Fakt jako v podstatě nic neudělal. Možná myslím, že nějaký jako dělal bordel v Dalaranu ohledně Janey, ale to je tak asi úplně všechno. Sargeras! Sargeras dám A, i když... mezi A... Rozhoduju se mezi Ačkem a Eskem. Ale spíš asi Ačko. Spíš asi Ačko. Protože jeho příběh... Já nevím, je to hlavní záporák, jako takový ten nad vším. Nevím. Nevím, prostě ten jeho příběh je takový zvláštní, no. Dám ho do Ačka. WTF, co to je za screen toho Surfanga? Jako Surfang měl dobrý cinematiky, ale... Surfang měl dobrý cinematiky. Ale to je tak nějak asi všechno. Jako jo, přesně jak tady píše Gruťák, expanze o Surfangovi, kde byl hlavní postavou chvíli, přesně tak. Já bych dal kvůli tomuhle Bčko. Cinematiky měl dobrý, ale jinak overall příběh jako nic moc. Jaj! Sylvanas je jasné, jde za to, co dělá v BFA. Díky Xendře za 100 korun. Díky moc. Ale jo, ale tady asi... Bude to tvoje máma, díky moc za follow, víte mě na streamu. Sylvanas jde dál, jako asi jo, no. Ne, jako... Sylvana bych se stejně rozhodl mezi Cčkem a Dčkem už jenkoli BFAčku prostě. Prostě BFAčko posralo příběh tolika postav. A myslím, že Sylvanas je jedna z nich. Sylvanas je jedna z nich. Že prostě ten příběh jako takovej má tolik plot holes, že my v podstatě nevíme, co Sylvanas dělá a jak to dělá. Kdy najednou je prostě kurevsky silná a my vlastně nevíme proč a zbytečně se u ní zaměřovali na plot twisty. A to je podle mě takový špatný trend poslední doby, kdy se všechny společnosti se poslední dobou zaměřují na plot twisty místo toho, aby prostě napsali nějaký pořádný příběh. Třeba rozdíl mezi Arthasem a Sylvanas je takovej, že u Arthase jsme všichni viděli, jak to dopadne. My jsme třeba na potloku viděli, že ho jdeme zabít. My jsme věděli, že ho jako zabijeme. Ale... Prostě ten příběh byl dobře napsaný, ten progres tomu byl dobře napsaný. Minval Sylvanas, plot twist, najednou je silnější. Plot twist, zapálí Teldrassil. Plot twist, najednou jdeme do Nazjataru kvůli ní. Plot twist, najednou prostě jde do Shadowlands a má Jillera za zadkem. Plot twist, najednou je silná noc na to, aby zabila Bolvara. A my prostě nevíme proč. To je úplně, já nevím. To není ani, že by nás to drželo v napětí, to je prostě... nevím, špatný. Přijde mi to fakt jako špatně napsaný příběh ohledně ní teď. Ale zase má úplně úžasnou dabérku.
Dustin má úplně výbornou dabérku. A myslím, že ta dabérka jako si nezaslouží mít jako označení v Dčku, ale... Talanji? Mně se upřímně příběh Talanji líbí. A zase není nějak výjimečný. Já bych ti dal Bčko. Líbí se mi, jakoby, že je to dcerka svého krále. Ale tak. Však to všechno začalo se sebou odlegy, že začalo dohodou s Eliou. To jo, ale my nevíme, co se vlastně dohodla doteď. Protože plot twist. Jako nevím. Ta Sylvanas je prostě taková, Jo, tohle je ta, dcera Bolvara, jak ona se jmenuje? Sakra. Talia, že jo? Já nevím, Talia. Já nevím, mě přišla celkem v pojí, ale nemoc výrazná. Podle mě jakoby in part of Talanji docela. Co se vám s tím bude začal už na konci otloku, já skočila si ICC na zem. To jo, to vím. Jako, tam jde o to, že oni se potom na to odvolávají ty lidi. Jako, ten Blizzard se potom na ten předešlý příběh odvolává a je to takový jakoby špatný. Ta Sylvanas. Potom, jakoby ve finále, jakoby je to tak strašně neuspokojící ten příběh tý Sylvanas, že... Prostě jako si nic nezlouží jinýho než Dčko. Talisra. Talisra je solidní. Talisra je solidní, já bych jí dal Klortenmarovi na Ačko. Já bych jí dal na Ačko, prostě Talisra je v pohodě. Talisra, myslím, odvedla skvělou práci, co týče příběhu i v Legionu. Přivedla v podstatě i jakoby Nightborny k hordě. Já myslím, že je to naprosto v pořádku. Že Ačko prostě solidní. Zelený Ježíš. Zelený Ježíš. Jako. Vadí mi docela na něm, že kolem něj spoustu věcí centrovali, protože ho daboval Chris Madsen, ale jako... Esko bych mu úplně nedával, já se jeho příběh prostě tolik zase nelíbí, když zase byl dobře napsaný taky. Hlavně kvůli tomu, že se ho prostě Chris Madsen dělal od srdíčka, ale taky poslední dobou, co se dělo, tak jakoby nic moc, no. Musím dát Ačko. Ne Esko, ale Ačko. Jo, to je vlastně taky true, McCready, to je vlastně taky true, ale taky tam byl takový ten impuls toho, že ona nejdřív, ta Talisra, mluvila s Tyrande a Tyrande je výrazně odmítla. Jako na té hry to univerza? Arthas. Ten je tady, ten je v Esku. Arthas je ikona toho univerza celého. To je takový ten sidekick, jakoby, kterýho se snažili strašně protlačit, ale není až zas tak, jakoby... Není až zas tak velká ikona, jako třeba Illidan nebo Arthas. Tyrion! Tyrion, musím říct, že má dobrý příběh. Tyrion Esko. Tyrion jako má dobrý příběh, i dobře ukončený, v pravou chvíli ukončený, musím říct. Myslím si, že je naprosto v pořádku. Ještě se mi líbilo v Legionu, že kolem něj chtěli jakoby... To trošku, nebo že v podstatě ani po smrti neměl mít klid, ale byl v pohodě. Turalion. Ačko. Ne až tak dobrý jako Tyrion. Ale Turalion jako takový tak jako v pohodě. Prostě v pohodě. Tyrande. Jako, bude mít hlavní roli v Shadowlands? Ale jinak její příběh BFAčku jako takový... Já nevím, ten její příběh je takový zvláštní. Rozhoduje se mezi prostě Bčkem a Cčkem. Nevybrala si Illidan rovná se D. Ach jo, nevím, spíš Cčko. Je takovej, ten její příběh je takový neuspokojující.
Zul'jin. Bčko. Solidní Bčko. Prostě v pořádku ještě. Ještě v pořádku, ale samozřejmě je to starší postava, která už jakoby reálně nemá příběh teď. Ale jeho příběh je solidně napsaný. Proč to se teď bude Malfurion, bude řvát, kde jeho tyrande? Ach jo. Uther je v pohodě, Uther je v pohodě postava. Ještě teda uvidíme, jak bude vypadat v Shadowlands, ale mně přijde, že je v pohodě. Že prostě, že Uther jako takovej. Jsem rád, že ho nějak jakoby moc nezneužívali v Legionu tolik, nebo v BFAčku. Uther je myslím naprosto v pořádku, esko. Valyra, u Valyry se mi nelíbí trošku, že není výraznější. Ale zase je to Roguna. A zase mi líbí, že drží svoje slovo a že je to jediná bladavka, která je u Aliance. Já bych jel do Ačka. A David, jako, Uther je taky fesku z toho důvodu, že podle něj máme alert, že jo. A ty kozy, to je true. Má boží postavu, taky v Ačku. Actually, Valyra se vidí jako bladelovka. A je to bladelovka, ne high elfka. Kvůli tomu, že už v podstatě jakoby, no, prostě je braná jako bladelovka. Tak. Varian Vryn, esko. Myslím, že jeho příběh je naprosto solidní. Konec taky solidní, takže esko. Fakt jako Varian má mi jeden z takových těch líp napsaných příběhů v celém Warcraftu. Není ani moc jako protahovaný a tak. Nebo nebyl spíš moc protahovaný. Potom tady máme Redcon, dostal Redcon. Nedostal Redcon, dostal Koreno, nedostal takový Redcon. Velen by mohl být jako na své postavení, by mohl být výraznější. Já bych ho dal do Bčka. Prostě na to, že jakoby vůdce světla všeho možného, tak by mohl být výraznější, já ho dám prostě do Bčka. Tak, co tady máme dál? Máme tady dál Veresu. No, Verisu. Ta podle mě taky není moc výrazná. Mohlo by být výraznější její děti, která už má, ona má jakoby dvojčata s Roninem. Bčko. Já nevím, nepřijde mi tolik výrazná, TBH. Mohla by být výraznější taky. Vol'jin. U Vol'jina se mi líbí, jak jeho příběh pokračuje, i skrz BFAčko a tak podobně. Podle mě Vol'jin je esko. Vol'jin je esko. Vol'jin se mi fakt líbí, jakým způsobem pokračuje a tak podobně. Fakt se mi líbí jeho příběh Vol'jinův. Vration? Vration a máčko. Už jenom proto, že je z něj takový kunďák teď. Tak, a jinak jakoby Vrationův příběh je v pohodě. Jo, takový ten jakoby chaotic neutral bych řekl. Nejposledně kvůli němu tady máme celý Warlords of Draenor, celý Legion, kdy on něco viděl jakoby v budoucnu, že tady bude, a vlastně je to všechno kvůli němu. Takže podle mě Vration je takový Ačko v pohodě. Xavius je Dčko už jen kvůli tomu, že nevím. Je tam přišel takový až moc nucenej prostě. Až moc nucenej, ten Xavius. Nevím no. Je takovej zvláštní ten Xavius. A posledního tady máme Yogg-Sarona. Jako já bych normálně dal asi do Cčka k dalším starým bohům, protože my nevíme, jak na tom teď vlastně je. Protože v Legionu zase vystrkoval své kapadýlka ven, ale najednou podle Magnyho má být mrtvej. Což je takový zvláštní. Nicméně Yogg-Saron, já mu dávám docela naděje, že by se mohlo v Shadowlands objevit. Protože mám takovou teorii o tom, kdo by, jakoby, že by mohl být i final bossem v Shadowlandsu, pokud by teda to brali podle plot twistů zase. I když už potvrdili, že Jaylor jako takovej
už bude Final Bossem celý expanze Shadowlands. Ale věřím tomu, že díky své poloze v Northrendu by se mohlo v Shadowlands objevit. Já ho dám do Bčka. Už jen kvůli tomu, že on byl takový prostě solidní boss, nebo solidní boss, byl solidní i příběhem. I vlastně, že kvůli němu vlastně máme Staronit v Northrendu a tak podobně. Prostě a měli jsme díky tomu, že objevil vlastně Bran Bronzebeard, tak ho v podstatě jakoby objevila. Tak ale se nevíme, jak je teď na tom v BFAčku. Nebo obecně, jak moc, jak se starala, řekněme, o lore starých bohů poslední dobou celá celý, no, jak se ohledně loreu starých bohů prostě starali Blizzard obecně. Tak bych ho nedal vejš, ale přijde mi jinak solidní. No. A to bychom měli rozřazený asi všechny. Já myslím, že tohle je v pořádku takhle rozřazený, že takhle to je opravdu podle mě naprosto v pořádku. Co když bude Northrend 2.0 expanze s Jogem? Nebude. Oni nebudou zasahovat do Northrendu jako takovýho tolik. Takže tak. Malfurion rodně nadej správně. Dobře no. Malfurion jako... Malfurion bych přesunul do Bčka pořád, protože... BFAčko prostě. To BFAčko je takový jako... Zkazilo fakt hodně postav, jako fakt hodně. Takže Malfurion pořád Bčko. Mně se Malfurion příběh nikdy moc nelíbil. A Ronin jako takovej... Ronin se mi zdal někdy až moc tahanej, až moc jako protěžovanej Knakem, jakože fakt hodně. Jakože přijde Ronin, najednou všechno vyřeší, je pořeší. Ale zase je solidně ukončený. Já ho dám do Ačka. Já ho dám do Ačka. Ronina dám do Ačka prostě. No a takhle by to asi bylo. Takhle bych to nechal, takhle to podle mě rozřazený, samozřejmě můžete být jiný názory na různý věci a tak podobně, takže když tak napište, jak byste to rozřadili vy, případně si byste něco změnili, já to vidím teda takhle, a takhle mi to přijde v pohodě, takže tak, jinak, Orinovi ano, samozřejmě natočím video, někdy v budoucnu, možná, a o Malfurionovi už video mám, že jo. Takže tak, takže to bychom měli.